vás vítám, tady je Rajniš. Vítám vás u měsíčního siderického výkladu. A teď se podíváme na to, když kliknete na odkaz v popisku tohoto videa, jak zjistíte, kde vám stojí měsíc ve vašem siderickém zvěrokruhu. Tady už vidíte, že jsem na stránkách Athena Chimenty, což je můj online spolupracovník, řekněme, konzultujeme spolu nějaké věci. A na stránkách se přesunete sem níže, kde najdete Sidereal Chart Calculator. Tam si kliknete na zobrazit víc. Chvilinku si počkáte a objevíte se tady. Možná bych vám mohl dát ještě pod ten odkaz přímo vlastně odkaz na tenhle ten kalkulátor. Nicméně tady už si zadáte svoje jméno, já tady napíšu teď třeba Lukáš mi chodí a dáme mu třeba rok 1985, že se narodil v březnu 15. a napíšeme, že nevíme přesně ten čas narození, to tady zaškrtneme, jinak bychom tady vyplnili hodinu, minutu, vteřinu. Dáme tadyhle greenický nebo možná dáme, ale víte co, zkusíme Semily třeba. co já jsem, Semily. A nebo ne, Praha je taková, že Praha. Čekejte, on to tam vyskočilo, asi to bude Prák, Prák Čekia. Tak. A dáme Generate Chart. Tohle je důležitý, na to kliknem. A tady se nám vygeneruje zvěrokruh. A pokud chcete vědět, jaký pořad máte shlédnout v tomto případě, tak vidíte tady to znamení, což je znamení měsíce. A v tomto siderickém inekválním zvěrokruhu stojí ve Střelci. Takže se budete, nebo Lukáš by se díval na měsíční siderický výklad ve Střelci. A když se vrátím k siderickým kompasům, které jste zvyklí sledovat, tak pak byste se řídili sluncem. A v jakém znamení je? Ano, že takhle jednoduše si můžete zjistit, jak na tom jste, proto vám dávám ten odkaz, no a teď už si užijte svůj výklad. Já srdečně zdravím u tohoto videa všechny, kteří mají měsíc ve váhách v siderickém inekválním zvěrokruhu. Doufám, že se to našli v pohodě. A stejně jako ostatním bych rád řekl, že po shlédnutí tohoto videa si můžete pustit ještě video odpovídající vašemu slunečnímu znamení, tedy tomu, na které jste se dívali v siderických kompasech. Tak. ICL, kterého máme vprostřed, nám představuje iluzorní sílu měsíce, která bude působit po následující dva měsíce. A tam mi přijde, že máte za to, nebo budete mít za to, že váš vztah ke světu je dost nevyhraněný. Ale opak je pravdou. Váš vztah ke světu je silně vyhraněný. Aby odolal jakési složitosti. Aby odolal tomu, co se ve světě děje. Zahajel představuje složitost a existenci. Cebiel, energii draka nebo hada, chodí mi říct i hadonoše teď v tuhle chvíli. Možná pro vás hadonoši budou nějakým způsobem důležití. A kousnutí inspirací.
které může vyvolat určitou složitost, ve které bude těžké najít neutralitu. A velmi zajímavé je spojení těchto dvou karet, Cebiel a Jachoziel, protože i Jachoziel je spojení anděla a draka, takže se zdá, že navážete nějaký komplikovaný vztah, možná i sexuálně komplikovaný, ve kterém jde o probuzení sexuální energie, zejména na vaší straně. Má vás to nějakým způsobem dostat z apatie, do které jste se dostali. Apatie, kterou ve vás vyvolal svět a jeho dění. A zároveň vás má vytáhnout z nějakého karmicky nepříjemného období, ve kterém jste se loučili s něčím, co bylo hodně těžké, hodně jste to oplakali nebo hodně to opláčete. A může to být spjaté se smrtelností, se smrtí, protože tady máme rozpouštění velkého zármutku a péči o ostatky. Může to být ve spojitosti s úmrtím životního partnera, může to být ve spojitosti s úmrtím někoho z rodičů, spíš ze strany mužské. A pak mi chodí, že některé věci, které karmicky budete splácet, se týkají zániku partnerství, protože Michiel hovoří o tom, že jste mohli být dlouho spojeni s někým, kdo měl zcela jiný pohled na svět než vy a teď je čas pustit ten vztah. Nicméně vaše srdce se uzavírá před světem do určité složitosti a vy tam máte, že čas je to, co pomůže, ale nepomůže čas. Pomůže kousnutí inspirací. Doslovné i přenesené. Ten Iiciel mi teď chodí vyložit i tak, že vy vlastně jste teď ve fázi životní, kdyby lidé na vás potřebovali příručku, jak s vámi zacházet, jak s vámi fungovat, jak s vámi mluvit, co říct, co ne, čím se vás dotknou, čím se vás nedotknou. Proto musí přijít to kousnutí inspirací, aby konečně odešel ten velký zármutek a aby odešla tahle fáze starých obyčejů, starých časů. Pomíjivost, odevzdání se. Něco na způsob, že je také hodně důležité si uvědomit, že objektivnost neexistuje. Aby tam neprobíhalo nějaké zpětné obviňování někoho nebo něčeho z toho, jak to měl, má, jak vám ublížil, neublížil. Přijmi všechno, co se děje. To, co bylo, nebylo nutně špatně, jenom se vymkly věci z kloubu. Ale se mě to vrací sem. Jak důležité je procítit svůj žal, jak důležité je prodýchat svůj stín, ale jak důležité je pokračovat také v životu, prožívat světlo, oheň, vášeň, sex. To všechno je hodně důležité. A to tam může být zároveň i s nějakou péčí, ve které jsem stišený, kde peču z milosti, možná tím splácím svoji karmu. Jenže v celé téhle situaci není na výběr. Jste pod drobnohledem, jste kontrolováni z hůry a vy můžete mít dojem, že potřebujete taky nějaký návod nebo postup, jak jít tím životem dál. Ale vy jste ještě nepochopili, že ze zhora kontrolují to, co jste se naučili. Vy jste to totiž tak jako měli v tom životě, že jako na háku. Všechno vím, můžu rozdávat rady, když na to přijde. No, tak teď chtějí ze zhora vidět, jak to teda zvládáte s tím vším, co všechno víte. Když vám seberou to vedení, když vám seberou ty jistotky. No.
Tak teď ukažte, co jste se všechno naučili v období, kdy vám to chodilo, kdy vám to ze zhora sypali do hlavy. No, teď, když je to složitý, tak najednou si rady nevíte. To je podle mě to, co se tu rozkrývá. Že to není něco, co by teď nutně muselo být v úrovni vašeho vědomí, ale že se vám to v prosinci, v lednu rozkryje. Kde jste si mysleli, že toho víte víc? V každém případě nemáte zapomenout silně vyzařovat. Přijde mi zajímavé pořád spojení těchto dvou karet kvůli její barevnosti, že když se na to ladím, tak já potřebuju tuhle vnitřní barvu. Já ji potřebuju, abych mohl jít dál. Ale to, co mě kouše, má úplně jinou energii. Je to jako voda a oheň. Ale díky tomu, že mě to kousne, já získám nějaký vhled, já získám nějaký nápad. Já to přirovnávám, to kousnutí, jako kdyby se vám někdo zakousnul do prstů. Vy jste byli pianisti, věděli jste, že na tom stojí celý váš život, na tom, jestli máte zdravý prsty. A teď ten někdo vám kouše do prstů a vy máte... Vnímáte to kousnutí jako, že právě teď, jestli to nepřestane, z toho musím smát, takže právě v tento okamžik je po vašem velkém snu, po vašem velkém životě. A toto uvědomění, to je to, co přichází skrze toho cebila. A skrze to vás to vlastně nakopne, abyste šli nějakým způsobem dál a vzdali se všeho to, co bylo, toho smutku, protože vás to jenom drželo v šachu. No tak já si přeju, aby jste o ty prsty nepřišli, aby to bylo, že vás to skutečně jenom nakopne a budu se těšit na slyšenou v únoru. Mějte se krásně. Got it.